Takže čau ty lidi, jmenuji se Gilmák a já vás vítám u dalšího videa, nebo spíše u další informačky. A to konkrétně takové, že v sobotu, a to bude konkrétně 4.3., doufám, že to je sobota, myslím si, že jo, 4.3. bude můj speciál za 6666 odběratelů. Někdo si řekne, proč děláš speciál za odběratel, který ještě nemáš. Dělám to z toho důvodu, protože věřím, že za toho, že za ten stream to dobereme. Bude to opravdu speciál za 6666 odběratelů a ten speciál bude v podobě 24-hodinového streamu. A ten stream začne ve 14.00 v sobotu a poběží do neděle 14.00. Takže všichni si připravte hodně kafe, hodně koli, všeho možného, hodně kofeinu, prostě kdo tam bude chtít být se mnou, tak prostě bude muset vydržet. Uvidíte Shakes and Fidget, uvidíte ostatní hry, jako je Mafie, uvidíte třeba i Lolko, pak budou nějaké hry na přání, které třeba mám v kompu, ale abych jenom musel stahovat zbytečně. Bude tam třeba Diablo, zkusíme si zahrát i nějaký jiný hry, záleží prostě na vás, bude tam pokec s fanouškama, přijde i slečna Gilmáková, která byla na posledním streamu, takže přijďte i kvůli ní, protože, jak bylo vidět, máte ji radši než mě. Takže uvidíme se tam. Bude to drsný, bude to dlouhý, ale my to vydržíme. Takže, ve dvě, v sobotu. Podedum pum.